Kde ho máš? No, kde je balonek? Ani, hledej, hledej. Kde máš balonek? No kde máš balonek? Kde ho máš? Kde máš balonek? No kde ho máš? No hledej, Eny. Kde máš balonek? Jak se třepe. A podej balonek, honem. Podej balonek, Eničko. Podej balonek. Kde? Já ho nevidí. A vůbec si to nevadí, že na vleček. Tak nám letí moc časem. No je spokojená. Ale třeba zimou se bude, ale půjde dolů. Cíharečka. Jsi spokojená? No, pusť balonek. Eny, pusť balonek. Dej mi balonek. Nejde to, že? To zasekne ve sněhu, že? No máš ho pod sebou. No kde je?